Vítáme vás u nového videa u Toka Vuka a dneska budeme natáčet, jak jdou velký ségry do školy poprvé ne jako, ale 8. třídy po prázdninách. Jo. Budou se prostě, no, to se dozvíte pak a jdeme na to. Kdo mi to volá? No. Ahoj. Ahoj. Těšíš se do školy zítra? Ne. Já taky ne. Já nechápu, proč budeme dělat maturitu už. Já třeba taky nechápu. Když to se dělá až v prváku. Jako. Já taky ne, to nechápu prostě. Ta učil úplně posedla. No právě, hlavně na nás je úplně posedla. Třeba my tam jakože máme prostě nějaký ty příklady a prostě oni se tam hlásí jiný děti místo nás a prostě ona nás prostě vyvolá nás, když se nehlásíme. Ona prostě nás úplně posedla. No co dělá to? Tvůj pes, já jsem teďka zapomněla, jak se jmenuje. Hafík. Jo, co dělá Hafík? No, ten tady se mnou spí. Jo, můj taky. Takže, no, moje ségra je teďka v nemocnici, takže... Co se jí stalo? Sama se nohu. Ježiš, a o co a jak? No, jak chodí na ty koně jezdit, tak prostě ona spadla z poníka a on jí nějak pošlepal nohu a teď prostě nemůže chodit, takže jel do nemocnice. Chudák. No tak jo, tak se sejdeme dneska na dvorku? Tak až se vyspíme, ne? No, až se vyspíme, no. Jo. Tak jo. Tak ahoj. Ahoj. Nevím, proč mi volala. Ach jo, tak já ji zkusím teda zavolat. Tak jdem na to, já se tady sednu takhle tohle. Nesmím to zkazit, jdem jí zavolat. Tak jdem na to. Ahoj. Ahoj. Jak se máš? Dobře. Těšíš se do školy? Ne, nechápu, proč máme teďka maturitu, když je to až v prváku, ona je úplně posedla ta učitelka. No právě, třeba my, když tam se hlásí, tam je prostě nějaký příklad, hlásí se tam prostě nějaký jiný děti a tam prostě jakože nás vyvolá, když my se nehlásíme. No. Ona je na nás úplně posedla prostě. No. A co dělá já jsem teďka zapomněla, jak se jmenuje tvůj pes. Hafík. Jo, co dělá Hafík? Ten teď tady se mnou spal, akorát odešel k rodičům. Jo, no moje ségra je teďka v nemocnici. A co se jí stalo? No, ale víš, jaká ségra, jich mám hodně. No, tak jak si tady udělala tu zlomenou nohu. No tak, jak jezdí na těch poníkách, tak ona spadla z poníka a nějaký pošlapal a nemůže chodit, takže jeli do nemocnice. No. Ty kraso. S mojí mamkou. Jo, takže tady tam seš jenom s taťkou. Jo, a s mojí ségrou a mladší ségrou. Takže... Jo. Tak jo, hele, už budu muset jít spát, tak se dneska sejdem ve škole, jo? Dneska spíš, až se vyspíme. No, jakoby dneska, ale až se vyspíme. No, takže, tak ahoj. Ahoj. Tak ahoj. Ahoj. Ach jo, tak. Já už to teda vypnu, jdu si ho dát sem. Jdu si dát spacák. Nebo až, no, a jdu do postýlky. Ježíš, mi teď přikážíš, lenochode. Dobrou noc. Já musím do té blbý školy. No, musím si říct něco hezkého. Tohle nebo tohle.
Ne, to je takový divný. Je pyžamo, proč si beru pyžamo? Tak já se mu od tohle, no nic mi nezbývá. Jo, tašku. No. Klíče. No, pak ještě mobil, ten jsem mu do tašky. No, já ji zavám. Ahoj. Ahoj. No, že já už jsem připravená, tak když tak. Dobrý, tak jo, tak tam já už se jdu teda oblíknout a jdu, jo? Jo, sejdem se. Na tom dvorku teda. Jo. Tak jo, tak ahoj. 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 Tak sedni, no. No, ještě peněženku si radši vemu. Ještě se navoním. Ty jo, už bych měla jít, jakoby. No nic. Ještě si musím umýt zuby na to. Je můj mobil, panebože. Já si jen tak upláhnu. Takhle. No, a měla bych jít. Jdeme. Ještě nemají pokoj, no to je jedno. Tak pojď. Ahoj. Ahoj. Má zlomenou nohu. Jo, má. My jdem teďka do pokoje. Tak si dej snídaní. Ahoj. Ahoj. Chudák. Co si dám? Ty my co nemáme. Tak já si dám asi vajíčko, asi to musím odložit. Já si dám takhle, tady je, prostě beru hrnek, já jsem dneska zmatená. Tak nechám to vařit. No. Nějaký, jo, tady, ne, ty já jsem dneska fakt zmatená, kde máme talíř? Jo, tady vlastně, já jsem fakt dneska zmatená jako blázen. Měla bych si nějaký prášen, nebudu se obrátit, jenom usnu v té škole. No dám si kafe studený, tak. No dám to do myčky, nebo do myčky do řezu a běžím. Dneska je, čau. Konečně ráno. Já už můžu konečně vstávat. Ona mi volá, co se stalo? Ahoj. Ahoj, že já už jsem připravená. Cože? Už jsi připravená? No tak se sejdem na dvorku, jo? Jo, tak jo. Ahoj. Ahoj. Tyjo, to byla strašně rychlá teda. Vypnu si ho. No to je jedno. Tak. No takže ten mobil si to ještě nechám, já se budu muset jít ještě převlíknout. Co si asi dneska vezmu za oblečení? Mám tady jenom 2 výběry. Buď to tohle nebo tohle. Dneska budu muset jít nakoupit oblečení. Nic jiného mi nezbývá. Uniformu si beru. No. Paťoch. No, penálně dneska vlastně nepotřebuji. Jenom peněženku, mobil. Myslím, že to už je všechno. No počkat, možná ještě i notýsek se mi bude hodit. Nevím proč, myslím si to. Budu si to, abych si ještě jenom mohla zapsat. Tak dám. Na. To je furt spí, to je fakt katastrofa. No, nic, já teda jedu. Tak už jsem tady. To se dneska udělám asi. Se jdu podívat do ledničky, co tady máme. Tak tady mám teda malý výběr. Já si asi udělám možná nějaký ten, možná tady tohle. A možná i citron, no nevím, zkusím to. Takže tak. No, jdu si to zbaštit. Ještě talíř. To všechno tady dát takhle. Hop. Dneska mám teda nějakou špatnou
snídani. No do ty domičky. Ještě bych si měl možná dát nějaký to pití. Tak já si tady položím tu skleničku. Stejně nalít to mlíko. Co jinýho. Chci tam pít. Mňam, tak to bylo úžasný. Tak, umyju to. No, beru si tašku. No, už se to umylo. No, tak to sem dám. Tak. No, to je dobrý. No, že bych si měla jít asi vyčistit zuby, no. Tak jdu, no. Tak. Jdu si tady vzít kartáček, pastu a jdu čistit si zoubky. Tak. Dobrý, už to mám vyčistění. Vlásky si učešu. Tak. A můžu jít. Já musím rychle spěchat. Nestíhám. Jo, ještě se možná i navoním, no. Nesmím být přece smradlavá. Tak jo, nestíhám, musím jít. Rychle. Odemknout. Díky. A čau. Nestíhám. Řekni, kde jsem, jo. No tak kde je, pane bože? No já si tady zatím sednu a počkám si na ní. Nebo já ji zavolám. No, kde seš? já už tady jedu autobusem, nebo za chvilku tady budu za 3 minutky, jo? Jo, takže pospěš. Už zvoní. Jo, cože, ona už zvoní, no dobrý, už jsem tady, jo? Tak už jsem tady u zastavky, čau. Čau. Ahoj, už jsem tady. Čau. Musíme jít rychle do třídy, nestíháme. Jo, tak ale jako, ty máš tam tu skřínku tam vzadu. Já ji mám tady. Takže já se jenom ještě napiju. Ježiš, a tady mám ještě. Tak se napij. Tady mám ještě vložky na to. Já si tady budu muset dát ještě to. No, tak dám rychle. Dobrý den. Dobrý den. Co jste tady tak brzy? Ještě máte přestávku. Aha, tak to nic, tak jdem. Kam jdeme? Já nevím ještě vůbec. Takže tady sedneme. Okay. Tak tady počkáme. Hele, musíme tady ale počkat, že na ty svý ještě kluky. Jo. Tak čekáme. No, těšíš se do té školy? Ne. Jo, taky ne. Jestli tam teda bude. Čau. Ahoj. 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 Hele, zvoní, tak můžeme jít rovnou Jo, do tak třídy. jo. No. A prý, že máme sedět holky a kluci. No tak asi se mnou. Takže ještě počkáme na ostatní. Tak, hodina. Vítám vás v 8. třídě. No, v 8. třídě. A budeme se učit matematiru. Jak se to jmenuje? Můžete mi poradit? No přece maturitu. A jo, maturitu, no, vaše ředitelka to řekla, prostě taky se divím. Ředitelka to řekla a prostě dneska se nebudem učit a budem pomáhat prvňákům. Teda prvňáci tu nejsou, já jsem zmatený dneska. To je jedno. Pane učiteli, Hlásíme se. No. Vy jste dneska zmatený jako tady moje kamarádka. No to mi je jedno. Pardon. Nebuď drzá, jo, nebo tě vyhodím. Spíš hodíme my vás. Nebuď drzá. Nejsem drzá. No to je jedno, takže prostě
Tak já sednu a teď dneska bude se učit. Ano, Já myslím, že se dneska učit nebudem. ale budem, to je jedno. Že to dneska neříkal. Dneska se budeme učit tady. Máme to spoustu, takže se budeme učit na basta. Co? Takže Eliško, řekni mi, jak se nazývá Jaká Eliška? rozdílková. Jak se říká francouzsky delikatesa? Nevím, kámo. Nevíš, tak vypadni. Ne. Aby ses nezbláznil náhodou. No to je jedno. Stop je hloupý, takže se nebude učit radši. Já to věděla. Ale bude být ještě něco těžšího. No. Bude... No, A když to bude mít ještě těžší, tak to nebudeme chápat a vůbec. to mi je úplně jedno, dala poznámku a 5. To nevím. No, takže se budeme učit o historii, jak se žilo dřív. Takže pojďte mi tady někdo zakroužkovat. Já jsem to nedořekl. Pojďte mi zakroužkovat, co se stalo a co se nestalo. Zeleně, co se stalo a červeně, co se nestalo. Pojď, Gáby. Takže, co se nestalo, prosím, si dovolím. No, takže co se nestalo je lenochod, co se stalo je kostra lenochoda. Blbě. Opačně? Jo. Dobrý, Kinga. Tak nic, tak dneska máš blbej den. Máš poznámku. Poznámku za takovouhle kravinu? Se vyrozšuješ, vykřikuješ a jsi drzá. Aby ses nezbláznil. Tak jdi za dveře. Nejdu. Jdi. Ježíš, tak aby ses nezbláznil náhodou. Vypadni! Ježíš, tak neřvej hnedka. Dětku starý. Fakt. Katastrofa. No to je jedno. Chce někdo další za dveře? Ty dajo! No. Hele, zvoní. Vypadněte. Bylo to hrozný. Pane bože. Ty vlagy. Jdeme radši za Anetou. Za Gáby prostě. Ty to byl dědek starý. Co byl teda? Ty vlagy. Ani se nedivím. Mu bylo tak 60 nějak. A dneska máme jednu hodinu, jdeme domů. Jo, jdem domů, konečně. Jdeme domů, kam jako jdete. Domů, kam asi. Za tvojí mámou jdeme. No, máš pravdu, no. No právě, takže tak. Ježíš, je tady takhle, počkej, nejdeme skřík, máme ty vagy, já ji mám asi tam. Ty máš tady skřínku. Pojďme zem. Tady máme skříku tam. Tam vlastně nic nemáš ještě. Tady obleče nějaký. No, já tady. Ty máš milion dobro, dáme si, pojď. Ty vagy, oni si tam určitě jí zase ty jejich dobroty. No, právě. Co? Tak Nazdar. Nazdar, vy tupky jedny. Se ani neumíš tu Maturitu. No, neumíš ji. Je. Naopak jsem to měla správně, alespoň, na rozdíl od tebe. Tak jdem, Sice kluci. neměla, ale to je jedno. Ale tak trošku. To jdeme. Jdeme o ty blbý hnusný školy. Právě, to mi tak Jdeme. scházelo. Tak, teďka to skončilo a nebojte se, bude část 2. A bude to asi zítra nebo dneska, protože to chceme vylepšit, takže těšte se a dajte odběry a like. You're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond.